364. Tak to je naše malá kabinka. Tak, já vám ještě píšu. No, jen se vykakej, budeš to mi poprvé za sebou. Takže lecková, jo? Lecková, no. Co? A to ještě do toho doma, do toho. Teďko my se musíme ohřát. Kam ono? To je princela. A další nářez. Člověče, tam toho bylo. Byla na baště ráno. Ještě bude. No, ještě ti zabalím pupek a udělám do tepla. Jen se ohlaš.